To jsou dobrý, máme, strašně. Já si pamatuju, že tam je. Zelená je Linetková. Ta hnědá je taková Coca-Colová. A červená je Třešňová. Ta oranžová si myslím, že to nevím, ale další to nevím. Já si zakouřím. Teď nefunguje to cigára. To taky ne. Možná jo. Tady to funguje všechny vykouřen, který ještě fungují. Tady to už ne. Tady to už taky ne, takže asi tady ty všechny se vykouřen. Ještě tady to kouřil poslední. Tak. Vidím je. Ty cigára, teda kouří ty modrý, ty červený, ale ty tebe nemám. Zkusím je stejnou. Tak,